Hitler, který se tak nemusel obávat ani Washingtonu, ani Moskvy, se rozhodl skoncovat s tím, co nazýval nejhorším zvěrstvem Versajské smlouvy, existencí svobodného města Gdaňsk. V roce 1919 bylo území Německa přeťato koridorem, kterým Polsko získalo přístup k moři. Pro dobytí Gdaňsku a invazi do Polska stanovil Hitler datum 1. září 5:35 ráno. První výstřel druhé světové války mířil na Gdaňsk. Hitler byl klidný. Britové a Francouzi se neozvou. Vlády těchto zemí se však okamžitě sešly a předložili Hitlerovi ultimátum, které ho vyzvalo, aby zastavil veškeré operace namířené proti Polsku. Hitler prohlásil, jsou to červi, neschopní přijmout opravdové rozhodnutí. A dodal, kdo by chtěl kvůli nějakému Gdaňsku zabřednout do světové války.